Miluju tvůj úsměv, směj se tak krásně. Miluju tvý gesta, slova a básně. Miluju, když sníš o cestě na pláž thajskou. Miluju, když víš, že fakt nemám rád rajskou. Miluju tě tak, jak miluje strom svoje květy. Miluju tě tak, jak ve Španělsku kastaněty. Miluju ty tajný, tvý záhyby těla. Miluju, když říkáš, co pak by si chtěla. Co si máš vzít na sebe? Miluju tvý pohyby, když se vznášíš do nebe. Miluju ty okamžiky, kdy mě máš tak ráda. Miluju ty chvíle, kdy ti můžu umýt záda. Miluju tě večer, když celá prostě záříš. Miluju tě ráno, jak se přitom tváříš. Miluju tvý vášně, co se znitra derou. Miluju tě strašně, miluju tě celou.